Ahoj, děti. Jsme na straně 23 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Pojďme si společně přečíst zadání. Počítej a doplň do tabulky. Tak, na to se musíme podívat. Co tady vidíme? X, Y, stejně tak v druhé tabulce, a tady je součet, rozdíl. Aha, takže tady se po nás chce součet čísel x a y a postupně budeme dosazovat. A tady rozdíl. No, takže co to je součet? Součet je výsledek sčítání. Takže první sčítanec bude x. Sčítání plus druhý sčítanec bude y a výsledek bude ten hledaný součet. Tak se podíváme do toho prvního sloupečku. Za x 27 plus za y 2 a máme příklad 27 plus 2. No a vy to buď vypočítáte v hlavě, není náročné, anebo písemně. Tak, dejte se do toho, vypočítejte to hned. Ano, vy jste si vybrali v hlavě, protože 27 plus 2 rovná se 29 a to vám šlo velice rychle. Teď se podíváme do prvního sloupečku druhé tabulky, takže tady chceme rozdíl. Co je rozdíl? Rozdíl je výsledek odčítání. Takže za Menšence, dosadíme x, je to odčítání, takže minus, a za menšitele y. A výsledkem bude rozdíl. Takže 39 minus 6 rovná se. Tak, buď z hlavy nebo i písemně. A vy už mi říkáte, protože z hlavy to bylo jednoduché. 39 minus 6 rovná se 33. Pro jistotu kontrolu, výborně. No a zbývající příklady na sčítání v první tabulce a na odčítání v druhé tabulce vyřešíte samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak fajn, vezmeme si řešení. Nejdříve první tabulku. Takže příklady. 33 plus 3 rovná se 36, 12 plus 6 rovná se 18, 22 plus 6 rovná se 28, 32 plus 6 rovná se 38. Na odčítání.

Jaký je jejich součet? 16. 3. Součet. Výborně, sčítali jste, 16 plus 3 rovná se 19. Mám stejná čísla, 16 a 3. Jaký je jejich rozdíl? 16, 3. Ano, Sestavujete příklad na odčítání. 16 minus 3 rovná se 13. Fajn, takže jejich rozdíl je 13. Takováhle hra procvičí určitě vaše matematické dovednosti.